Dobrý den, ahoj, vítám vás na další hodině gramatiky češtiny. Dnes se spolu podíváme na slovíčka si a se v češtině. Jsou to zvratná zájmena a spojují se se slovesy a vyjadřují jakýsi vztah vzájemnosti, který se vztahuje k osobě. Они являются возвратными местоимениями и связаны с глаголами, а также выражают своего рода взаимность, относящуюся к человеку. Раздел между ужитием твару «се» и «си» се лиши тем, се которым падем се словесо пои. Разница между использованием формы «се» и «си» различается в зависимости от того, с каким падежом связан глагол. Řekneme si, jak se zájmeno se skloňuje. Skážem, jak skloňajca místo imění se. Zájmeno se nemá první a pátý pád. Místo imění se ne imět prvovo i pátovo padežej. Druhý pád sebe. Třetí pád sobě nebo si. Čtvrtý pád sebe nebo se. Šestý pád o sobě. Sedmý pád sebou. Zvratná slovesa se spojují s kratším tvarem zájmena se nebo si. Vazvratné glagoly svězány s bolie karotkou formou ličnovo místo iméně se ili si. I si čas priměry. Učit někoho jiného a učit se. Učit se znamená učit sebe, učit vlastní osobu. Umývat talíř nebo umývat se. Umývat se znamená, že umývám sebe, vlastní osobu. Koupit knihu někomu a koupit si sobě knihu. Přát někomu splnění přání a přát si sobě splnění přání. Některá slovesa jsou pouze zvratná, takzvaně reflexiva tantum. Některé glagoly tolko vazvratné. Jsou to slovesa, jako je smát se nebo bát se. Berte to tak, že zda je sloveso zvratné nebo nikoliv, se hold musíte naučit, musíte si to zapamatovat. Nužno zapomnit, je vlaje celý glagol vás zvratným ili nět. Někdy totiž užití zájmena se nebo si úplně změní význam. Jinak dá upotřebljenie místo iměně si ili se, polnosťu miňajet jeho značenie. Srovnáme slovesa topit a topit se. Topit v kamnech, tapiť v pieči a topit se v řece. Tapiť sa v rieke. A teď si řekneme typické obraty s použitím zájmena se. Zastav se. Astanavis. Dívej se. Smatri. Nemrať se. Prostě tím řeknu, udělej to osobně. Nech mursia. Nebo můžu říct, já se dneska vykoupu. Musím říct se, proto, že budu koupat sebe a ne třeba kočku. Já должен сказать se, потому что я собираюсь купать se sám, a ne kot. Nikdo se mě nezeptá, co vykoupu, protože je z věty jasné, že se budu koupat já. Mě nikdo nesprosit, что искупаю, потому что из предложения понятно, что я буду купаться. Nebo podívám se na to. Říkám tím, že já osobně něco udělám. Je to značit, что я сделаю что-то лично. A teď pár příkladů se zvratným zájmenem si. Koupím si jablka. Pokud řeknu si, tak to znamená, že je koupím pro sebe a s ním je sám. Если я скажу «си», это значит, что я куплю их себе и сам их съем. Pokud bych neřekl «си», ale jen «koupím jablka», mohlo by to znamenat, že je koupím i pro manželku, děti nebo sousedy. Если бы я сказал просто «куплю jabloky», это могло by означать, что я куплю их ženě, дітям, соседям. «Си» дает понять, что я купил их для собственного использования. Takhle je hned jasné, že jsem je koupil pro svou potřebu. Další příklad. Vyčistím si kabát.
Nevyčistím ho sousedovi, ale sobě. Můžu si vzít ještě koláč? Ptám se zase, jestli ho můžu vzít pro svoji potřebu, aby bylo jasné, že ho nehodím do igelitky a neodnesu domů sestře. A nakonec už pouze shrnu použití zvratných zájmen se a si. Takže když používáme se, to znamená, že to dělám celou osobou, celým člověkem, jo, samým sebou. Když používám zvratné zájmeno si, tak dělám něco sobě, sobě samému. Posadím se, znamená, že posadím sebe, celého člověka, celé tělo. Dám si kávu, znamená, že dám sobě si kávu. Я надеюсь, что из этого урока вам все было понятно, и вы поняли разницу между возвратными местоимениями «се» и «си». Покуд не, опять напишите до комментариев, а тешимся зася негде прищи, на схваданом.